Příjemné odpoledne v pravidelném čase 20 minut před 6 se vám hlásí Minuty regionu. Pojďme se společně podívat, co nového se událo na východě Čech. Osík a Bukvice budou bojovat o vesnici roku 2008. Open Air festival v Trutnově naposled na bojišti. Známe nejkrásnější muže letošního roku. Letošní klání o vesnici roku 2008 Královéhradeckého kraje se neslo ve znamení veliké konkurence. Mezi 32 adepty nakonec zvítězila Bukvice na Jičínsku. V Pardubickém kraji získala metu nejvyšší vesnice Osík u Litomyšle. 72 čísel popisných, 138 obyvatel. Nikdo z nich nečekal, že v kraji letos získají metu nejvyšší. Určitě to bylo pro nás velké překvapení, je to pro nás zavazující, aby jsme pokračovali dál v započatých pracích, jak investičních, tak kulturních a společenských akcích. A určitě se budeme prezentovat i v celostátním kole České republiky. Obec se za 7 let radikálně změnila. Opravená kaple, nová autobusová zastávka, zrenovovaná zvonička a komplet změněné 2 požární nádrže. Místo silnice, která dříve připomínala spíše tankodrom, vede vesnicí z brusu nová asfaltka. Prostě my jsme lidi do přírody a tady jsme strašně spokojeni. Opravy částečně zafinancovala Bukvice sama. Další peníze dal Královéhradecký kraj. Získává obec Bukvice. Zlatou stuhu si všichni místní cení, čeká je ale ještě tuhý boj o vítězství v celorepublikovém kole. Vesnici roku 2008. V loni získali Havlovice na Trutnovsku. Lenka Nerudová, RTA Bukvice. V Trutnovském areálu na bojišti skončil definitivně poslední Open Air festival. Příští rok ho musí pořadatelé přestěhovat jinam. Rokové pecky letos vyslechlo přes 20 000 návštěvníků několika generací. Český Woodstock, takové přízvisko si Trutnovský festival zasloužil za 21 let své existence. Letošní ročník pořadatelé věnovali 40. výročí okupace vojsky Varšavské smlouvy. Jaký 3 slova vás napadnou, když se řekne Trutnov? Tady, teď, takhle. Naposledy si lidé mohli desítky hudebních skupin vychutnat v kultovním amfiteátru na bojišti. Příští rok už totiž na tomto místě vznikne nová zástavba rodinných domů. Takže si myslím, že tam to bude, když se to tam samozřejmě připraví dobře, tak to tam bude docela dobrý. Mezi účinkujícími nechyběly skupiny jako Blue Effect nebo Sex Pistols Revival. Vrcholem festivalu však bylo sobotní vystoupení brazilských metalistů Soulfly. Považuji tento festival za vrchol letošní hudební scény. Trutnov Open Air navštívil jako každý rok Václav Havel. V loňském roce ho pořadatel Martin Věchet jmenoval indiánským náčelníkem. Festival lze ale spojit ještě s dalším slavným indiánem, Pierrem Brisem, představitelem slavného Apache Winnetoua. Jan Dušek, RTA, Trutnov. Vodohospodáři v těchto dnech kontrolují kvalitu vody v Labi. Cílem monitoringu je snížení znečištění Severního moře. Vzorky se v průběhu minulého týdne odebraly v úseku od německých hranic až po pramen řeky v Krkonoších. V rámci mezinárodního programu se měření provádí 2x ročně. Chrudimská radnice bude mít rychlejší internet. Současný laserový přenos dat nahradí optická síť, která propojí Reslovo náměstí s dolní částí Široké ulice. Zakázka město přijde na necelých 970 tisíc korun. Zhruba 110 milionů korun získá Královéhradecký kraj z evropských fondů na opravy 3 ústavů sociální péče v Hajnici, Skřivanech a Chotělicích. Na projekt půjde 1,6 miliardy korun z Evropské unie. Peníze by mohly být k dispozici v polovině příštího roku. A na závěr zpráv mám reportáž spíše pro dámy. Do letošního ročníku soutěže, která je obdobou dívčích klání krásy muže roku, se přihlásilo přes 800 mladých mužů z Čech i Slovenska. A jestli bylo na co se dívat, to rozhodněte sami. 6 slovenských a 6 českých finalistů, urostlí muži, vyrýsovaná těla. Především dámy si přišly opravdu na své. Soutěžící museli splnit několik disciplín. Tak hodnotí se sympatie, krása, ale i šarm, vtip a inteligence. Nejkrásnějším mužem Česka se pro letošní rok stal Miroslav Jech z Českých Budějovic. Na soutěž se připravoval 2 měsíce a zhubl 8 kilogramů. Překvapený samozřejmě, že jsem, ale není jako výrazně, já jsem tu volnou disciplínu, myslím si, že jsem prostě všechno zmáknul. Slovenský vítěz Martin Šmahel z Bratislavy ve finále porazil svého bratra. Oplatil mu tak škodolibé přihlášení do soutěže. Diváci se bavili, lidé byli taky spokojní a vysmiatí, takže asi o to išlo. Příští rok čeká náchod už 10. ročník. Pořadatel David Novotný prozradil, že připravuje speciální klání mezi vítězi všech ročníků. Jeden z nich získá titul Muž desetiletí.